Řekne-li se Provence, hned se člověku vybaví úžasné azurové nebe. Úžasný akvadukt Pont du Gard, úžasné středověké papežské sídlo v Avignonu a tento úžasný hrad s názvem Papežský Nový zámek. Že ho neznáte, ale znáte. V originále to zní Châteauneuf du Pape. A co je na této hromadě kamení, co sotva drží pohromadě, tak úžasného? Na té hromadě celkem nic, ale vinice v okolí plodí skvělé a unikátní víno. Více se dozvíte a vínko ochutnáte, když se s námi do Provence vydáte.